Zájem veřejnosti o akce, kde si lidé mohou hlídat své zdraví, roste. Obsah cukru v krvi v rámci letošního světového dne diabetu si nechala v Mladé Boleslavi změřit téměř 100 lidí. Akci s názvem Jedna kapka stačí připravilo interní oddělení Klaudiánovy nemocnice. Na celém světě už dnes je více než 300 milionů pacientů s diabetem a i v České republice je to opravdu velký problém. Léčí se s cukrovkou více než 800 tisíc lidí. A protože diagnóza cukrovky je velmi svízelná, hlavně v tom, že často probíhá bezpříznakově a zjistí se odběrem krve tím, že má pacient nebo člověk vyšší hodnotu cukru. A právě proto, že může kdokoliv přijít k nám, může si nechat odebrat krev a zjistit, jak vysoká je jeho takzvaná glykémie, neboli hladina cukru v krvi, tak se může přijít na tu cukrovku co nejdřív a může se taky samozřejmě začít i hned léčit. Právě proto, že cukrovka nebolí, tak si často laik myslí, že se nemusí léčit. Ale rizikem této zvýšené hladiny cukru v krvi je právě vývoj dlouhodobých komplikací. A tyto komplikace pak postihují řadu orgánů v těle, vyvíjí se za řadu let trvání cukrovky a jsou to zejména komplikace, které postihují ledviny. Pacient pak může například končit až na hemodialýze, postižení oční sítnice, které může vyústit v slepotu, nebo postižení cév, dolních končetin, nervů dolních končetin, které může končit samozřejmě i v některých případech amputací končetiny. To znamená, ty následky jsou pak opravdu hrozivé a zároveň je to také zvýšené riziko kardiovaskulárních nemocí. Ateroskleróza je u diabetiků urychlená, objevuje se dřív a samozřejmě, že ty následky jako mozkové příhody, infarkty myokardu jsou závažné pro diabetiky. V přízemí interního pavilonu sestřičky za pomoci glukometru vyšetřily krev každému příchozímu zájemci. Z kapky krve po drobném vpichu do prstu byl výsledek znám téměř okamžitě. V případě, že by glukometr ukazoval hodnoty cukru vyšší, pro účastníky akce byla vyčleněna diabetologická ambulance. Pokud má pacient u nás vyšší hladinu zjištěnou, tak předestírám, že to je pouze odběr glukometrem z prstu, z kapilární krve a tento odběr je takzvaný screeningový, slouží k vyhledávání právě rizikových případů a je potřeba tu diagnózu potvrdit potom odběrem ze žíly, který je pro tu diagnózu cukrovky důležitý. To znamená, my určitě doporučujeme ve všech případech do vyšetření, jestli se opravdu jedná o diabetes, nebo jestli se jedná jenom o hraniční stav, kterému říkáme například porucha tolerance glukózy nebo taky prediabetes. To znamená, určitě doporučím do vyšetření, ale zároveň už zhodnotíme tady i rizikové faktory. Jak jste správně řekl, tak poměrně jednoduše se dá zjistit, jestli ten pacient by mohl být rizikový pro vznik diabetu. Je to například body mass index, neboli poměr hmotnosti a výšky. Takže tady jste viděli, že sestřičky pacienta zváží, zeptají se ho na jeho výšku, zhodnotí se jeho poměr výška váha, protože u pacientů s nadváhou nebo obezitou to riziko diabetu stoupá. Pak je to také samozřejmě věk, to riziko stoupá s věkem, takže zeptáme se, kolik je let. Další věc potom, krevní tlak. U pacientů, kteří mají další rizikové faktory, hypertenzi, opět riziko stoupá. Pak je to genetická zátěž a tu nesmíme podcenit. U lidí, kde se vyskytuje cukrovka v rodině, u rodičů, sourozenců, tak u těchto lidí samozřejmě je opět riziko to, že bude mít také cukrovku druhého typu výrazně zvýšené. Takže v podstatě tady můžeme toho pacienta tak komplexně zhodnotit a případně mu doporučit i nějakou změnu ve svém životním stylu. Během letošního světového dne diabetu, na rozdíl od jiných ročníků, od sester k lékaři neputoval nikdo. Aby tomu tak bylo i v příštím roce, mějme na paměti, že v rámci prevence je třeba dodržovat 3 jednoduché body. Pohyb, zdravá strava s důrazem na konzumaci zeleniny a vlákniny a omezení cukrů jak v jídle, tak v nápojích. Pro první Boleslavskou, Blanka Holoubková.